Ahoj. Víte, jaký je rozdíl mezi těším se a těší mě? Na začátku mám pro vás takový malý kvíz. Když potkáte někoho nového, tak mu řeknete ahoj, já jsem Eliška. Podáte mu ruku a řeknete hm. Co řeknete? Řeknete těším se anebo těší mě? Správná odpověď je těší mě. Když potkáte někoho nového, tak řeknete ahoj, já jsem Eliška, podáte mu ruku a řeknete těší mě. Pokud je to formální situace, ve které vykáte, tak řeknete dobrý den, já jsem Eliška a příjmení, takže já jsem Eliška Boušková a řeknete úplně stejně těší mě. Takže těší mě je stejné, když vykáte, i když tykáte. Když je situace formální i neformální, tak v obou případech řeknete těší mě. Ahoj, já jsem Eliška, těší mě. Dobrý den, já jsem Eliška Boušková, těší mě. A jak můžete reagovat, když vám někdo podá ruku a řekne těší mě, tak co odpovíte? Můžete říct buď taky těší mě, ahoj, já jsem Eliška, těší mě. Ahoj, já jsem Honza, těší mě. A nebo můžete říct jenom mě taky. Těší mě taky. Takže ahoj, já jsem Honza, těší mě. Čau, Eliška, mě taky. No a kdy použijete tu druhou frázi, těším se? V jaké situaci nebo v jakém kontextu? Často se to používá, když plánujete nějakou schůzku nebo nějaký sraz. Takže například, Eliško, nechceš jít zítra na pivo? Dobře, a v kolik? Co třeba v 7? Tak jo, těším se. Tady těším se znamená, že chci jít na sraz, chci jít na pivo a je tam nějaká moje emoce. Těším se, až budeme sedět v hospodě, pít pivo a povídat si. Takže těším se, můžete říct vždycky, když plánujete nějakou akci, která bude skvělá. Máte z toho pozitivní emoce, máte z toho dobrý pocit. Tak řeknete, těším se, těším se. A jak tedy můžete odpovědět nebo reagovat, když někdo řekne, těším se? Co můžete říct? Můžete říct buď, těším se, můžete říct to stejné, a nebo jenom já taky. Takže například, Terko, uvidíme se o víkendu? Jo, jo, uvidíme se, těším se. Super, těším se. A nebo, Terko, uvidíme se o víkendu? Jo, jo, uvidíme se, těším se. Super, já taky. Ale myslím si, že ta forma já taky se používá častěji, že je frekventovanější. Takže, Eliško, v sobotu slavím narozeniny. Přijdeš? Jo, moc ráda, těším se. Já taky. Těším se taky můžete použít, když mluvíte o něčem, co bude v budoucnosti, za týden, za měsíc, za 2 měsíce, za rok. A vy víte, že to bude skvělé a že to bude úžasné. Takže zase je tam nějaká pozitivní emoce a řeknete těším se na plus akuzativ. Takže například těším se na Velikonoce. Těším se na Vánoce. Těším se na dovolenou. Když řeknete těším se na dovolenou, tak už máte v hlavě ten obraz toho, že nebudete pracovat, budete mít volno, možná pojedete k moři, budete odpočívat, budete si číst knížku, nebudete se stresovat, a těšíte se na tu situaci. Těšíte se na dovolenou. Těším se na dovolenou. Mám hodně práce, jsem ve stresu, jsem unavená. Těším se na dovolenou. Na co se těšíte vy? Tak pojďte si to teď sami zkusit. Dobrý den, já jsem Olga Nováková. Dobrý den, já jsem Petr Blažek. Co řeknete? Dobrý den, já jsem Olga Nováková, těší mě.
Dobrý den, já jsem Petr Blažek, těší mě. A nebo mě taky. Mě taky. A co tady? Nechceš jít zítra do kina? Tak jo, a na co? V 7 dávají Harryho Pottera. Můžeš? Dobře. Co řeknete tady? Nechceš jít zítra do kina? Dobře, a na co? V 7 dávají Harryho Pottera. Můžeš? Tak jo, těším se. Těším se. A nebo? Tak jo, těším se. Já taky. Já taky. A co tady? Ahoj, já jsem Eliška. Čau, Petra. Co řeknete tady? Ahoj, já jsem Eliška, těší mě. Čau, Petra, těší mě. A nebo čau, Petra, mě taky. Mě taky. Tak to je všechno. Já doufám, že už se vám těší mě a těším se na něco nebude plést. A jestli chcete, napište mi pár příkladů do komentářů. Můžete mi napsat, na co se těšíte. Těším se na dovolenou, těším se na Vánoce, těším se na víkend, těším se na konec lockdownu. Na co se těšíte? To je všechno, mějte se zatím moc hezky. Ahoj.